Co to je všímavost? A jaké jsou její výhody? Všímavost je schopnost plně se soustředit na přítomný okamžik a vnímat všechny podněty kolem nás bez předsudků a s pozorností. Je to dovednost, kterou lze vybudovat pomocí praxe a technik. Technik, jako je meditace všímavosti. Praxe všímavosti může pomoct snížit stres a napětí, protože nás učí sklidnit naše myšlenky a přestat se neustále rozptylovat. A může také pomoci zlepšit naši schopnost soustředění a koncentrace, což vede obyčejně k lepšímu výkonu v práci nebo ve škole. Meditace všímavosti je technika, při které se snažíme soustředit na přítomný okamžik, bez toho, abychom hodnotili nebo se snažili změnit cokoliv. To nám pomáhá sklidnit mysl a uvědomit si, co se děje v našem těle a okolí. Přínosy všímavosti pro duševní zdraví jsou značné. Může pomoci snížit úroveň stresu a napětí, zlepšit naši schopnost soustředění a koncentrace a zvýšit naši emoční odolnost. Všímavost může také pomoci zlepšit naši schopnost vyrovnat se s negativními emocemi a vést ke zvýšenému pocitu štěstí a spokojenosti. Existuje 7 jednoduchých způsobů, jak začít cvičit všímavost. Je to všímavé dýchání. Je to jednoduché cvičení, při kterém se soustředíte na svůj dech a přítomný okamžik. Můžete začít tím, že si najdete pohodlné místo, zavřete oči a zaměříte se na svůj dech, který vstupuje a vychází z vašeho těla. Pokud vám myšlenky odcházejí, nebojte se. Jen je opatrně odkládejte stranou a vraťte se k vnímání svého dechu. Potom je to všímavá chůze. Při všímavé chůzi se soustředíte na pocity, které cítíte, když se pohybujete po různých površích a zaměřujete se na to, co vidíte, slyšíte a cítíte kolem sebe. Můžete to zkoušet kdekoliv, na procházce, v přírodě, při chůzi do práce nebo do obchodu, někdy doma, prostě kdekoliv. Můžete si také vytvářet zápisy do deníku vděčnosti. Každý den si můžete vyhradit chvíli, abyste si zapsali několik věcí, za které jste vděční. Toto cvičení vám pomůže zaměřit se na pozitivní věci v životě a zlepšit si tím náladu. Další možností je meditace skenování těla. Při této meditaci se snažíte postupně projít celým svým tělem a vnímat pocity a napětí a vše, co můžete cítit. Můžete začít u nohou a postupně se procházet celým tělem, aniž byste se snažili cokoliv měnit. A nebo je to vnímání 5 smyslů. Věnujte pozornost všemu, co vnímáte pomocí 5 smyslů. Zraku, sluchu, hmatu, chuti a čichu. Můžete to zkoušet během jídla, když se snažíte plně vnímat chuť a vůni jídla, nebo když se procházíte přírodou a vnímáte všechny podněty okolo sebe. Dalším možným tématem je všímavé myšlení. Při tomto cvičení se snažíte zaměřit pozornost na to, co si myslíte, a vnímat myšlenky jako pouhé myšlenky bez toho, abyste se jimi nechali unášet. Když se vám podaří vymanit se z pasti automatických myšlenek, můžete začít vnímat věci kolem sebe s mnohem větší pozorností. A velmi zajímavou možností
je také všímavý spánek. Můžete začít cvičit všímavost i ve spánku. Můžete si například vyhradit chvíli před usnutím na to, abyste se sklidnili a soustředili na své dýchání. Nebo můžete zkoušet vědomě vnímat své sny, když se probudíte. Toto jsou jenom některé způsoby, jak můžete začít cvičit všímavost. Neexistuje žádný správný nebo špatný způsob, jak to dělat. Důležité je, abyste se cítili pohodlně a mohli se plně soustředit na přítomný okamžik. Prostě žít tady a teď a o to tu běží. A jak může všímavost pomoct snížit hladinu stresu? Všímavost nám může pomoct snížit hladinu stresu několika způsoby. Za prvé, když se soustředíme na přítomný okamžik, můžeme tím odbourat stres způsobený tím, že se neustále zabýváme minulostí nebo budoucností. Všímavost nám také může pomoci lépe vyrovnat se s tím, co se děje v současnosti a lépe reagovat na stresující situace. Dalším přínosem všímavého života je, že nás učí vnímat naše tělo. Naše tělo a emoce s mnohem větší pozorností. To nám může pomoci lépe rozpoznat, kde jsme pod tlakem a naučit se používat techniky zvládání stresu, jako je dýchání nebo uvolnění svalstva, abychom se uklidnili. Terapie všímavého chování je forma psychoterapie, která se zaměřuje na praxi všímavosti a její využití při řešení duševních potíží, jako je například úzkost nebo deprese. A může pomoci lidem lépe se vyrovnat se stresujícími situacemi a zlepšit jejich duševní zdraví. Nejlepší postupy pro dosažení dlouhodobého uvědomělého života jsou tyto. Najděte si čas na praktikování všímavosti každý den. Abyste mohli dosáhnout dlouhodobého uvědomělého života, je důležité praktikovat všímavost pravidelně. Můžete začít tím, že si vyhradíte alespoň pár minut každý den na to, abyste se soustředili na přítomný okamžik a vnímali své tělo a emoce. Vyberte si techniku, která vám vyhovuje. Existuje mnoho různých technik všímavosti, takže je důležité vybrat si takovou, která vám vyhovuje a kterou budete schopni praktikovat pravidelně. Může to být například meditace a je báječná, anebo všímavé dýchání nebo všímavá chůze. Zkuste začlenit všímavost do každodenních činností. Můžete se snažit vnímat vše, co děláte s větší pozorností, ať už je to jídlo, které jíte, nebo cesta do práce. A to vám pomůže začít vnímat každodenní život s větší vděčností a vnímáním přítomnosti. Používejte třeba připomenutí. Můžete si ho nastavit, abyste si pravidelně připomínali, že se chcete soustředit na přítomný okamžik. Můžete si nastavit upozornění na mobilu nebo si dát něco, co vám připomene, že chcete začlenit všímavost do svého života. A také používejte podporu ostatních. Může být velmi užitečné najít si někoho, s kým budete moci sdílet své pokroky a úspěchy v praktikování všímavosti. To může být přítel nebo rodinný příslušník, anebo to může být jenom skupina, ve které si budete sdílet zkušenosti s ostatními, kteří se také snaží praktikovat všímavost
nebo společné procházky. Připojení se k podobně smýšlejícím lidem může být velikou motivací a podporou na cestě za dlouhodobým uvědomělým životem. A abychom to zopakovali, jaké jsou tedy nástroje a zdroje, které potřebujeme, aby byla všímavost jednodušší a příjemnější? Existuje mnoho nástrojů a zdrojů, které mohou pomoct usnadnit a zpříjemnit praktikování všímavosti. Existuje mnoho aplikací, které nabízejí řízené meditační cvičení a které vám mohou pomoci začít s praktikováním všímavosti. Můžete si také stáhnout zvukové soubory s řízenou meditací nebo přírodními zvuky, které vám pomohou uklidnit se a zaměřit se na přítomný okamžik. Samozřejmě existuje mnoho knih, které se zabývají všímavostí a které vám pomohou lépe pochopit, jak praktikovat všímavost a jaké jsou její přínosy pro zdraví a štěstí. A dokonce existují kurzy nebo workshopy zaměřené na všímavost, kde se můžete naučit různé techniky a získat podporu od ostatních lidí, kteří se také snaží všímavost praktikovat. Pokud chcete praktikovat všímavost s ostatními lidmi, můžete navštívit meditační místnost nebo se připojit k meditační skupině. Tato místa a skupiny mohou poskytnout příjemné prostředí pro praktikování všímavosti a můžou být dobrým zdrojem podpory a inspirace. Když se snažíte praktikovat všímavost, může být užitečné mít podporující prostředí, ve kterém se budete cítit pohodlně a uvolněně. Může to být třeba místnost s pohodlným křeslem nebo malá zahrádka, kde můžete sedět a soustředit se na přítomný okamžik. Ale může to být i okouzlující procházka lesem anebo parkem. Pro některé lidi může být uklidňující poslouchání ambientní hudby nebo přírodní zvuky pro praktikování všímavosti. Můžete si tedy připravit playlist nebo si stáhnout zvukové soubory s těmito zvuky, abyste se cítili více uklidnění a soustředění. A co říct na závěr? Jak můžete co nejdřív začít sklízet plody svého snažení? Abyste mohli začít sklízet plody svého snažení v oblasti všímavosti, je důležité, abyste se nechali vést svým vlastním tempem a respektovali své možnosti a potřeby. Některé věci, které můžete udělat, abyste začali sklízet plody svého snažení, jsou, abyste všímavost cvičili pravidelně. Vyberte si techniku všímavosti, která vám vyhovuje, a snažte se ji praktikovat. A zkuste začlenit všímavost do svého každodenního života. Snažte se všímat si vše, co děláte, s větší pozorností a přítomností. A používejte připomenutí. Nastavte si připomenutí, abyste si pravidelně připomínali, že se chcete soustředit na přítomný okamžik. A používejte podporu ostatních. Najděte si někoho, s kým budete moci sdílet své pokroky a úspěchy v praktikování všímavosti. Snažte se najít další zdroje a informace o všímavosti, abyste se mohli neustále vzdělávat a zlepšovat se ve své praxi. Ale nikdo to za vás neudělá. Takže vy sami začněte třeba tím, že si hnedka zítra budete všímat všeho, co uvidíte na cestě do práce.